Takže tady máme luňáka. Jednoho. Sedí tam, jak kdyby tam byl vyspaný. Ani skoro nedutá. Nevím, jestli hnízdo už je prázdné teda, ale ještě si myslím, že by to nemělo být. Dneska máme pondělí 23. června 2014. Že by toto bylo mládě, si netroufám říct. Už tak veliké vyspělé. Takže jsem tu byl, myslím, 5. června, to znamená před necelými 3 nedělami a měli tak kolem 20 dní. Takže myslím si, že toto by ještě snad nemělo by mládě, i když nevidím ho pořádně.